Dámy a pánové, já vás vítám na dnešní panelové diskuzi Volkswagenu osobní vozy, a to na téma elektromobilita a běžný život. Chtěli bychom převážně odpovídat na otázky tím, že vám lidé řeknou, jak to funguje v praxi. Právě proto tu máme Lukáše Hejlíka a Veroniku Hejlíkovou. Lukáš je ambasador elektromobility značky Volkswagen. Dobrý den. Dále vítám Dušana Klimka, produktového specialistu e-mobility Porsche Česká republika, divize Volkswagen osobní vozy. Tak, vítám také Kirila Janošíka, zástupce pražské energetiky, který má na starosti právě elektromobilitu. Dále pak Marka Tomíška, šéfredaktora portálu fdrive.cz. Dobrý den. A vítám také Martina Konečného, vedoucího dopravy zdravotnické záchranné služby Zlínského kraje, která v uplynulých měsících právě testovala model ID4 GTX v provozu. Ano, dobrý den. Tak, začneme prosím rovnou u vás tedy. Lukáši, po těch zkušenostech, které vy máte, a nemáte jich málo, tak elektromobil ano nebo ne a proč? Ano, já jezdím s elektromobilem necelý rok. Je vlastně úsměvný v mém případě odpovídat na běžný život, protože já přemýšlím, jestli vedu běžný život. Nicméně můj život se skládá, je poměrně pestrý a dnešek není takový, jaký byl včerejšek, a zítra to bude zase zajímavý. A jsem v podstatě každý den na jiném místě v Česku. To znamená, najedu toho hodně, je to poměrně nepředvídatelný a musí se docela plánovat. Zároveň při tom všem nejsem schopný plánovat dostatečně dopředu, protože už to tak prostě mám, jo? Nechci se tím moc zas tak omezovat. Takže na první dobrou, když tohle všechno zní, to zní, myslím, dost bláznivě a člověk by si řekl, že ta elektromobilita se s tím nedá skloubit. Ale myslím si, že Česko je tak velký akorát, což mimochodem všechny moje projekty se jako na Česko orientujou a jako fungujeme úplně bez problémů. Kromě jednoho malého zádrhele, a to byla přesně věc jako špatné logistiky, kdy jsme si předávali auto, který bylo nabitý na 20%, což je jako málo, tak jsem měl 10 minut zpoždění na jedno první představení a to byl asi jediný můj zádrhel. Těch představení bylo 420 za poslední rok. Tak to je docela dobrý poměr. Takže se nestalo nikdy, že by vás to auto někde nechalo zkrátka, ale jak se jezdí? Jezdíte tedy, když jste říkal, že jste takový lehce neorganizovaný, na takovém tom principu, že se možná i modlíte, aby se to zvládlo do nějakého bodu, nebo je to prostě bez problému? Tak tohle si pamatuju, i když jsem na pumpě, teda na dálnici přijel pumpu, a říkal jsem si, ještě v pohodě to vydrží, a pak jsem se taky docela dlouho modlil, ale ne, tak to samozřejmě víte, že je dobrý mít vždycky aspoň kolik, 50%, ideálně 40, minimálně 40 nabito, víte asi, kam ten druhý den jedete a víte, že vždycky někde můžete zastavit, protože rozhodně těch mýtů kolem toho je spoustu, jeden z nich je, a já ty otázky dostávám vlastně denně od těch lidí, jestli jako teda dost nabíječek, těch je opravdu hodně, a vlastně se mi asi dvakrát stalo, že byla obsazená, což je, myslím, věc, která je teďka naopak velmi unikátní, že ty nabíječky jsou volný a samozřejmě spousta jich přibyde, takže já v tomhle jako věřím, že to nebude jako jeden z problémů. A i co se týká těch dojezdů, tak fungujeme zatím velmi dobře a že jezdíme do poměrně zásadní jako věci. Myslím, samozřejmě člověk se tomu musí nějak jako přizpůsobit, nevím, jestli někoho potěším, když řeknu, že je to v podstatě lifestyle, ale ono to tak opravdu je, člověk se jako pro tu věc nadchne a musím říct, že to jde poměrně rychle, protože člověka to okouzlí, to ticho, ta elegance, jistý druh jako jistýho progresivismu a pak už se tím nechá unášet a najednou to prostě začlení do běžného života a to šlo docela rychle a vrhli jsme se na toho úplně nepřipravení, jakože nějak jsme to nestudovali, nebyl na to moc čas a najednou prostě to šlo a žádný velký problémy s tím nejsou. A to, prosím, jezdím třeba do Šluknova, jo, na všechny pohraniční oblasti, jo, takže
s tím opravdu člověk může fungovat. Myslím, že kromě města Turnov jsem nikdy jako nezjistil, že je na tom, a to už tam aplikace ukazuje, připravuje se, jo, takže zatím fakt jako v pohodě. Já ještě než dám slovo Veronice, tak bych ráda i vám, co nás posloucháte, řekla, že tady jsou i volná místa vepředu, takže se nás nebojte, jestli si někdo chcete sednout a poslouchat v klidu, tak určitě můžete. Veroniko, vy jste organizovanější než Lukáš. Já si myslím, že rozhodně. Takže plánujete víc, třeba kdy určitě nabít, kde nabít? Určitě. A hlavně vlastně já jsem k tomu byla ze začátku velmi skeptická, protože jsem si nedokázala představit v Lukášově nabitým programu, že by tam ještě našel čas na nabíjení auta. Ale já si myslím, že když to zvládne Lukáš, tak to musí zvládnout úplně všichni. Nenabíjíte za něj, ale jo, není to tak, že si střídáte auto, vy mu ho nabijete. No záleží, jako já když s tím vlastně přijedu, třeba do Prahy z chalupy, tak buď se po cestě zastavíme někde na nabíječce, a nebo potom třeba druhý den, když mám dopoledne volno, tak s tím zajedu na nabíječku a pak mu to odpoledne předám nabitý to auto. Rozumím. Jo, takhle spolu určitě jako komunikujeme, že si den předtím říkáme, hele, je to nabitý na, stačí ti to, kam tak s tím pojedeš, ty možná budeš potřebovat víc, takže to asi ano, ale není to jako týdenní plánování. Jako nepíšeme si to do kalendáře. Ale možná to vlastně zlepšuje manželskou komunikaci. A jenom jsem chtěl říct, že jsme ve stavu, kdy v Praze vlastně nemáme, jsme v bytě, takže vlastně dobíjíme na externích dobíjcích stanicích. Ve chvíli, kdybychom měli možnost dobíjet samozřejmě přes noc doma, tak vlastně už by se asi vůbec nebylo o čem bavit. No. Dušane, vy v rámci značky Volkswagen určitě využíváte také vozy ID, tak vy to máte asi trošku jinak, protože je to služební vůz ještě navíc, tak možná bylo to stejně bezproblémové vždy pro vás tady jako pro Hejlíkovi. Přidejte možná i nějaké tipy a triky na ty delší vzdálenosti. Tady jsme slyšeli, že se to stalo jenom jednou, že byl problém. Určitě ano, já jsem slyšet, nejsem tak dobrý, už jsem. Já bych jenom chtěl říct, že asi Lukáš to má taky tak, nejsme jako ekoteroristi a sluníčkáři a takový to, co vás častují často, když se zabýváte elektromobilitou, to je jako důležité říct. Já to beru z biznisového hlediska, protože jsem za Volkswagen, a beru to zákaznicky. To znamená, já když se zeptám Veroniky a Lukáše, co byste vlastně udělali, když by vám ta elektřina došla? Jako co, reálně, úplně jako... Co? Já bych to nikdy nenechala dojít do toho stádia, aby tak mi ta elektřina došla. Což je jako podstatné říct, to je první bod, protože vy když ignorujete to, že to před váma svítí, upozorňuje vás to dopředu, můžete zvolnit a vygenerovat si nějaké kilometry navíc, tak to už je jako ukázka toho, že jo, nad tím úplně nepřemýšlíte, a typický elektromobilista opravdu to vidí a vnímá, kolik těch kilometrů zbývá. A v konečném důsledku si myslím, a to možná, nevím, Lukáš, jestli vy byste šel, když byste měl spalovák s tím kanistrem pro na benzinku, jo nebo ne? Tohle se mi stalo s mým transportérem 2, když mi bylo 19, jo. A vést jsem 6 herců, norma bylo 5, ale bylo nás 6, a to jsme opravdu jeli s kanistrem, no. Ale teď už bych to asi taky jako nechtěl. Já tím chci říct to, že paní Veronika by vlastně k tomu vůbec nedošla, protože je zodpovědná a tak dále. A pokud by k tomu teda došlo z našich jako rozverných chlapských jako hrátek, kam to ujede na nulu a tak dále, tak si myslím, že bychom zmáčkli to tlačítko na telefonu tak jako u toho klasického auta, zavolali si pomoc, ale předem říkám, že vlastně se k tomu vůbec nedostanete. A ta odpověď na vaši otázku, omlouvám se. Biznisové hledisko zákaznické je vlastně tohle, že je to bez problémů, protože ten zákazník ujede svých 100 kilometrů denně z práce domů do fitka pro děti, nabije doma a ráno jede zas, protože má vlastně tu benzinku doma, to je úžasná věc a je potřeba to říct, že ten denní nájezd je takový. A i když jste obchodní cestující, tak vlastně, když jedete Praha-Plzeň a zpátky a okolo a ujedete i těch 300 kilometrů, tak naše IDčka to taky zvládnou. A třetí věc je ta, že já jsem to dítě 90-kových let, a když se podívám zpátky, tak v těch debatách kouřili a politici a tak dále.
A vlastně dneska nám to přijde absurdní. A zase, podotýkám, nejsem ekoterorista, ale věřím tomu, že ta generace v roce 2050, která už víceméně nebude znát tady ty klasické vozy, ať je to jak chce, tak prostě si bude zakládat na tom komfortu. A já už to na nich vidím, na těch 20 letých, že oni třeba až tak nemají vztah, mají vztah technice, chtějí komfort. A v roce 2050 si možná fakt budou říkat, bez nějakého ekoterorismu, zase to říkám, vy jste si fakt pouštěli nějaký ten trošku jedový vzduch do, z těch trubek, z těch aut, jako do vzduchu, že jim to bude připadat zvláštní. Takže z mého pohledu elektromobilita pořád jde dopředu a mění se i ten pohled lidí. Nevím, jestli to byl úplně odpověď na vaši otázku, nicméně v krátkosti, pardon, my jsme absolvovali nějakou eventové akce Firma Roku, kde jsme jezdili z jednoho konce republiky na druhý a fungovalo to bez problémů. A já za sebe říkám to, že dneska to není o autech, ty jsou připravená, jsou krásná, moderní, prostorná, jsem rád, že se líbí a že se tam vleze všechno, ale je to spíš o té infrastruktuře a o to nám poví určitě kolega a já osobně si vyhledávám 150 kW nabíječky ideálně, když jedu Praha-Ostrava a to je ten klíč a myslím si, že to má tak i Lukáš a ostatní vlastně diskutující. Tak. Tak vy jste přidal tu zkušenost těch dlouhých vzdáleností, ale ještě podle mě jedna jako velmi fascinující zkušenost teď může přijít od pana Konečného, protože zdravotnický personál vozit i k akutním případům v elektrickém voze. Evidentně jste ukázali, že to lze, tak prosím, zkuste s náma sdílet ty zkušenosti. Jde to, máme to vyzkoušené. Nás nejdřív zajímalo, nebo my jsme do toho šli s tím, najít ty omezení, které by tam případně pro ten provoz byly. Když jsme to spouštili, tak prvních 14 dnů bylo nachystané záložní auto, záložní řidič. A v podstatě ten projekt trval 5 měsíců, to auto se objevilo na 5 výjezdových základnách, postupně se zvyšoval akční rádius, kolik to auto dokázalo najezdit, až na nějakých 200 km za den v tom ostrém, u nás ostrém provozu. A my jsme zjistili, že to jde, že tam z našeho pohledu nejsou žádné omezení, které by bránili tomu, aby to auto mohlo být normálně nasazené. Vy asi nemůžete zkrátka zvolnit a najíždět si kilometry, tak jak jsme to tu slyšeli. Vy musíte jít naplno co nejrychleji do akce. A to byla třeba jedna z obrovských výhod toho elektromobilu, kdy proti konvenčním autům od okamžiku, kdy ten řidič do toho sedne, tak na to může šlapat. Jo? Nemusí přemýšlet o nějakém šetření motoru a dalších věcech celou dobu naplno. A můžu říct, že tak, jak naše normální RVčka mají kolem 100 kW maximálně, tak vlastně to elektrické auto, ta ID4, která byla u nás, byla výkonově někde jinde, takže v podstatě pro všechny to byl zážitek svést se pořádným autem s daleko větší dynamikou, než byli zvyklí. Ještě mě napadá jedna myšlenka v tomto, jak to funguje s dobíjením. Není to tak, že vy zkrátka potřebujete rychle vyjet, ne někde vytahovat kabely, anebo naopak je to něco, co vás vůbec nezatěžuje? To je věc, kterou my neřešíme, protože i naše klasické auta stojí vlastně celou dobu na kabelu. V tom autě je řada technologií, které spotřebovají elektriku, jako jsou vysílačky, počítač, zdravotnické přístroje, takže i normální sanitky, i klasické konvenční RVčka stojí celou dobu na kabelu, takže pro ty řidiče se nezměnilo nic. Jo, přišel, vypojil auto z elektriky, nasedl a odjel. Ano, určitě, pane Klimku, povídejte. Přehodí mě? Jo. My jsme se bavili ještě před tady tím vstupem, že vlastně je to i o generacích těch elektromobilů. Vy jste zmiňoval to, že v minulosti už jste využívali nějaký pilotní projekt, že to musela být nějaká kombinace a to auto fungovalo díky té kombinaci, ale jako elektromobil to ujelo, dejme tomu, 100 kilometrů. Ale dnešní IDčka a ta dnešní generace elektromobilů, to, co vidíte tady, tak ujede opravdu 400 kilometrů relativně bez problémů. A v podstatě pro tu záchranku už to není dneska problém používat čistě elektrické vozy, stejně jako pro spoustu dalších klientů, tak to jenom bych doplnil. Doufám, že se mnou budete souhlasit, že to tak trošku je. Souhlasím, jenom samozřejmě, aby jsme neříkali zase věci, které nejsou pravdivé, tak 400 km je v běžném provozu. V tom našem provozu, když se jede opravdu brzda plyn, ta dojezdová vzdálenost byla necelé 2/3. Jo,
kolik tak najedete vlastně za ten den? Vy asi nejezdíte úplně 200 kilometrů na jeden výjezd? Ty auta byly záměrně dislokované na výjezdové základny, kdy jsme zvyšovali tu zátěž toho auta. Začínalo to ve Zlíně, končilo to ve Slavičíně a největší denní nájezd byl těsně před 200 kilometrů. A i proto jsme do toho šli, protože víme, že u těch RV aut, které nemusí každého pacienta doprovázet až do nemocnice, mají výrazně menší nájezdy než sanitky, tak jsme si mohli spoustu věcí ověřit. Doporučil byste to dalším záchranným službám? Já jsem to doporučil všem kolegům. Od řady kolegů byla pozitivní reakce. V podstatě od tohoto úterka to auto, které bylo u nás, tak pokračuje ve zkušebním provozu v Olomouci, na olomoucké záchrance. A je odezva od dalších kolegů z jiných krajů, že by si to chtěli vyzkoušet, takže myslím si, že ta ID4, která začínala u nás, tak se hned tak zpátky nepředěla do toho civilního provedení. Pane Tomíšku, přesuňme se do té sekce nabíjení. Teď jsme si řekli naše zkušenosti s tím, kam až můžeme dojet, jak tedy plánovat, neplánovat. Existuje v současné době, když se bavíme tedy o dojezdu ve řádově stovkách kilometrů, nějaký návod na to, jak plánovat a jestli je to tedy vůbec třeba, pokud pan Klimek říkal, že vlastně máme fungovat normálně, že když se nám rozsvítí kontrolka v našem autě, které má spalovací motor, tak je to úplně stejné. Je to dnes už stejné? V podstatě se dá říct, že ano, protože já u mě v minimálním počtu případů je potřeba nějaké plánování, většinou je to nějaká delší cesta do zahraničí, kde už přece jenom je i taková pro mě trošku nejistota, že neznám tu místní síť a podobně, takže se podívám do mapy a podle toho nějakým způsobem naplánuju tu trasu, ale když jezdím běžné jízdy po České republice, tak se maximálně před tou cestou podívám do mapy, vyfiltruju si třeba 150-kilowattové stanice, pokud mám auto, které dokáže nabíjet takovým výkonem a řeknu si, tak tady někde bych mohl třeba nabít a víc vlastně není potřeba. Takže to plánování podle mě tolik nepotřebuju. Já mám teda tu výhodu, že nabíjím doma, takže při svých běžných jízdách, kdy se pohybuju při denním nájezdu do dojezdu auta, tak vlastně ani nepotřebuju nabíjet někde jinde. Ráno, než sednu do auta, tak ho vytáhnu ze zásuvky, vyrazím, většinou jezdím z Berouna, kde bydlím, do Prahy, tam objezdím nějaké pracovní záležitosti, vrátím se zpátky, auto dám do zásuvky a naopak při těch běžných jízdách oproti spalovacímu autu ten čas ušetřím, protože se spalovacím autem jsem jednou týdně třeba musel zajet k čerpací stanici, kde i s nějakým placením 10-15 minut to zabere a takhle vlastně jenom přijedu domů, zapojím do zásuvky. Jak moc v tomto jsou funkční právě jednotlivé aplikace v tom plánování nabíjení na delší tratě? Jsou aplikace, které dokáží naplánovat tu trasu. Při dvou cestách do zahraničí nebo třech cestách do zahraničí jsem jednu z nich používal. Je to Better Route Planner, který vlastně má data z většiny vozidel, a které jsou na trhu. Takže když si zadám, jaké auto mám, kolik procent mám v baterii na začátku a kam chci jet, tak mi to naplánuje potom, dá se říct, optimální trasu. Akorát mám vyzkoušené, že ta aplikace je většinou nastavená příliš bezpečně, aby se nikomu nestalo, že nedojede, takže radši naplánuje víc nabíjení po cestě, než bych to třeba udělal já. Takže zpravidla, když jsem si tu trasu takhle naplánoval, tak jsem stejně ve výsledku jedno nabíjení třeba dokázal vynechat, protože jsem si říkal, tak ještě mám dojezd, já teďka vlastně dojedu až na tu další zastávku a pak vlastně se to posouvá, že jednu zastávku vynechám. Ale pro někoho, kdo třeba s elektromobilitou začíná a nemá ty zkušenosti, tak to může být dobrý nástroj, aby nemusel být ve stresu, tak vlastně, když si do takové aplikace zadá tu trasu, tak mu ji to naplánuje a zároveň vlastně novější vozy, vlastně ID3, ID4, ID5 mají, nebo ID Bus mají v infotainmentu zahrnuté to plánování,
ale to jsem zatím neměl možnost vyzkoušet na delší trase, takže tam nedokážu říct, jak to funguje, ale myslím si, že tam to teoreticky by to mělo fungovat lépe, protože zatímco ten Better Explainer je obecná aplikace, která pracuje s nějakými obecnými daty, tak to plánování přímo ve vozidle by teoreticky mělo lépe znát možnosti toho vozidla. Pane Klimku, můžete přidat teda podrobnosti? Vy se už hlásíte aktivně, tak právě ohledně té aplikace. Určitě můžu, já jenom, tam je důležité opravdu ten zákazník a představte si to na sobě. My tady máme to, že jezdíme po restauracích, po republice, ukazujeme si krásné věci, ale je to nějaký jako extrém nebo specifická věc, stejně jako záchranka a tak dále, ale ten běžný zákazník, to, co si představuju na vás, tak si myslím, že jedete práce, domů, děti, fitko, nákup a tak dále, pokryjete 100 kilometrů, možná 200 a ten elektromobil opravdu vám to zaručí. A ten pohled toho, že vy nejedete na benzinku, protože vy ji máte doma a v podstatě každý den vyrážíte s plně nabitým, natankovaným autem, je jiný, než když berete to, že jedete přes týden a pak zajedete k té benzince, až se to blíží k nule. Ne, vy ujedete 100 kilometrů, doma si dobijete a tohle je běžný pohled zákazníka, většiny zákazníků. A to, co říkáte vy, ano, my máme aplikaci, která sleduje, jmenuje se V-Connect ID, stav vozidla, můžete si ho vyhřát na dálku, aby vám tam hned na začátku nebyla zima a tak dále, ale umí také to, že vyhledává dobíjecí stanice v okolí, vy si můžete vyfiltrovat tu rychlost toho dobíjení a tak dále, je to velmi příjemný společník, stejně jako v té navigaci. Zadáte cílovou destinaci, podél trasy, stanice, nejsou tam teda všechny, Lukáš používá trošku jinou asi aplikaci, ale chci říct to, že i ta aplikace od toho Volkswagenu, která je dodávána spolu s autem, nebo v té navigaci to řešení nabíjecích stanic, je si myslím fajn, že je to součástí toho auta. Lukáši, tak co funguje, nebo Veroniko, teď nevím, kdo z vás víc má toto na starosti? Tak my používáme víc těch aplikací a navíc já vytvářím další síť, kde se dá třeba ještě jako nabíjet u dobrýho oběda, což si myslím, jak vidím dost jako do hlavy restauratérům, že to je taky další jedna velká jako cest, která se jako otevře, kdy budete spojovat příjemný s užitečným. Takže samozřejmě Veru s Vojtou jsou rádi, že můžou zastavovat u Mekáče, ale mně to jako nestačí a chtěl jsem se zastavit někdy i jako jinde, takže oni teďka mají dobrou záminku tam stát, protože tam je 75, teďka už je 150 na 66. kilometru, ale tak jako hledám samozřejmě, pokud má restaurace 22, nenabijete tolik, ale pořád je to přesně využití času, jo, který přesně ale vždycky se dá využít. Takže já velmi často, když se vracím třeba v noci, to jsem ještě zapomněl říct, tak stejně ještě 2 hodiny mailuju třeba do půlnoci a někdy prostě to dělám v Praze na nabíječce. Jo, takže vlastně zatím dobiju auto, když vím, že mě druhý den čeká den, abych se neomezoval s nabíjením a vystačí to. No, další, co ještě můj jako postřeh, i když to není úplně odpověď na otázku, je samozřejmě, jak jedete a kudy jedete. Poslední naše cesta, kde jsme nabíjeli v Náchodě, jeli do Vroclavy, což byly 2 hodiny, zpátky do Prahy, což byly 4 hodiny. Ne, to bylo víc. To bylo ještě víc, že jo? No, tak protože byla neděle. A ještě jsme tě vezli do Městce Králové. Ano. A pak zpátky až do Mladé Boleslavy. Samozřejmě velký rozdíl ve spotřebě je, jestli jedete po dálnici, nebo jestli jako jedete po okresních silnicích s rekuperací, která jako je stále, bych řekl, lepší a lepší, takže to skoro bylo úplně jako, to bych skoro řekl, že jsme překročili i ten odhad té baterie, která samozřejmě pracuje, že jo, podle vašich jízdních vlastností se jako ta baterie, mám pocit, je takový živej tvar, takže někdy, když nabijete na 100%, tak vám to ukazuje 480, někdy 440, ale předpokládám, že to odpovídá tomu, jak vy jezdíte a že ona vlastně tak trošku roste s váma, ale tohle je prostě, na to si člověk zvykne a hlavně, jakmile se pro tu věc natchne a já to vidím na našem sousedovi z chalupy, který má prostě reklamní agenturu a je nadšenec a přesně mi říká,
tohle je prostě věc pro lidi, co jezdí jenom dlouhý trasy. Já říkám, a ty jezdíš do práce 30 kilometrů, máš dům, máš velkou garáž, můžeš nabíjet doma přes noc, klidně na 220 může nabíjet na nejlevnější noční proud a v práci má parkování jako stání. Říkám, to je úplně pro tebe, ty ani nepostřehneš, že vlastně jako něco máš, jo. Takže jsme se o tom přestali bavit, půjčil jsem mu ID4 GTX a říkal, že to teda je dobrý, no. Takže takhle se získávají nový zákazníci. Jako mě zajímalo, jestli ta záchranka má to GTX, protože to by možná mohlo vést občas při startu jako ke krčnímu poranění. Musím říct, že občas mě to, jak nejsem si zvyk, jako na semaforu, na ten nášlap je fakt velký, takže jako... Jako občas to teda dost cukne, jak se jako hodně umí dobře rozjet. Pane Konečný. Ne, u nás jsou všichni trénovaní, bylo to v pohodě. Zajímá mě v tom plánování, možná na Veroniku otázka, jak moc vás to nutí přemýšlet, kde je jaká nabíječka? No, jak už Lukáš řekl, tak já s Vojtou rádi stavíme u toho mekáče. A pak samozřejmě já mám teďka záminku, proč musím jít do IKEA, protože u toho zároveň nabiju auto, proč jedu na Chodov, protože tam jsou taky nabíječky. Takže já jdu tady po těch nabíječkách, kdy můžu spojit příjemné s užitečným pro sebe. Rozumím to, možná nakonec nebude výhodnější jízda u tebe teda. Jako nevíde to asi úplně jako levně, ale funguje to. Ale vidíte, jak vlastně jako velký firmy, mekáč, obchodní řetězci, jak na to reagujou, protože jakoby pochopili to, že ty lidi vlastně spojují ten čas, takže to já se třeba teď snažím, chápu, že pro restauratéra je to nějaká vstupní investice s wallboxem, ale musím říct, že mi začínají říkat, že jakmile to mají, spousta lidí je už kvůli tomu vyhledává. A může to být třeba hostinec u Jiskru, který s tím začal jeden z prvních na Strakonicku, který oslavuje staré časy, je to prvorepublikový hostinec, ale zároveň prostě jde s dobou a přináší jako nový aktuální jako věci, včetně třeba nabíjení elektromobilů. Dobře, tak v rychlosti doplňte. Já k tomu doplním to, že já teda osobně vyhledávám ty nejrychlejší nabíječky a trávím tam, protože vy jste říkal 50, 75, 150, jenom abyste věděli, to jsou výkony nabíjení. A samozřejmě čím vyšší výkon, tím kratší doba. A já osobně, a vím, že jsme se spolu bavili, že vás to baví jako to tak různě, že jo? No. Ale já osobně i za zákazníky, já bych úplně nechtěl, aby se tomu přizpůsobovali, ačkoliv jsem rád, že to baví, ale já tam chci strávit těch 15 minut, 20 minut a tady apeluju na energetické společnosti, opravdu ty rychlonabíječky 150 a víc jsou úžasné a naše auta umí nabíjet 170 do budoucna 200 kW, což je opravdu otázka vlastně 10-15 minut strávených a vygenerujete si dalších 100, 150, 200 km. Jo, tak jenom takhle. Ale k tomu mám zase jako point, třeba Préma nabíječku, předpokládám, že to je od radnice na Jugoslávský, protože to je před radnicí. A tam dáváte 22, dáváte si tam prostě svůj kabel a já když vím, že mám třeba i 4 hodiny ve městě, tak si jako blbě nepřipadám, že si tam někomu blokuju, protože víte co, na rychlo nabíječce odjedete a jedete hnedka pryč. Ale že vím, že mám čas i na něco jako si vyřídit, takže logicky, přesně, jako je to o nějakém jako uvažování nad tou danou situací, toho, co vás kde čeká a zase spojování věcí. Ale taky samozřejmě nechci stát někde nabitej, i když ono se vám to vlastně odpojí. Vy si velmi často můžete odpojit ten kabel, pokud je na 100% nabito, vy se můžete vyndat a pokud je vedle místo a nestojí vám tam někdo se spalovacím motorem, když se občas stává, tak si můžete nabíjet. Pane Janošíku, v tomto ohledu, tak slyšeli jsme tady apely po co nejrychlejších nabíječkách, to si asi přeje každý, který má elektromobil. Jak vy vidíte to uvažování vašich zákazníků, kteří mají elektromobily? Jak moc plánují dle výkonu jednotlivých nabíječek? Haló? Jsem slyšet? Halo. Už je to skvělé? Haló, haló.
Já musím teda hlavně říct, že se mi líbí, že tady zazněly dost podstatných věcí, například co se týče dojezdů, četnosti, nabíjení, že skutečně ta elektromobilita je spojená se značným množstvím mýtů a to je, vlastně jak jste i vy říkal, že dřív se ty politici kouřili, to samé já to zkusím vztáhnout na technologii telefonu, že vlastně když přišly telefony, tak my jsme potřebovali na těch telefonech vidět, že jsou na 100% nabitý. Pokud tam bylo jakýkoliv číslo třeba pod 50%, tak jako bych ten telefon nemohl použít, to zařízení pro mě neexistovalo. To samé se ale dá stáhnout na elektromobily, kde opravdu začínáme vnímat, že ty zákazníci, ty první uživatelé elektromobilů, co byli, tak měli potřebu nabít na 100%. A prostě dokud nebyli na 100%, tak vlastně tu nabíječku ani neopouštěli a měli i negativní přístup k těm samotným vozům a jejich dojezdům, že se báli, že vlastně je to pro ně nepoužitelný. Naopak, když ty vozidla, a já tak, jak jsem navnímal, tak to snad bude jenom jako potvrzeno, mají krásný dojezd. To znamená, že nemusíme opravdu trávit takový čas na těch dobíjecích stanicích, opravdu nemusíme dobíjet do 100%, protože troufám si tvrdit, máme v tuhleto chvíli na území České republiky, a řeknu takovou jako sumu, je to asi 2700 dobíjecích bodů, kdybychom chtěli udělat nějaký průměr, můžeme to podělit dvěma a vyjde nám plus minus jako takový počet dobíjecích stanic. A vzhledem k počtu těch elektromobilů, co jsou v republice, tak je to... My jsme velmi připraveni právě na ty elektromobily. Ještě tak mě napadá taková vsuvka, že vlastně jsou takový dva tábory, vlastně spjatý s tou elektromobilitou máte lidi, uživatele těch elektromobilů a pak provozovatele dobíjecích stanic. A ty uživatelé, tak ty jakoby křičej, je málo dobíjecích stanic, ale ty provozovatele vidí to pokrytí a říká, je toho spoustu, no a pak ty dobíjecí stanice nejsou využívány. Takže, vy máte přehled asi o vytíženosti těch vašich míst? Záleží na lokalitách, protože máte lokality, které jsou více vytížené. Tam právě směřujeme třeba i rozvoj té infrastruktury na ty více výkonnější dobíjecí stanice. To znamená, bavíme se ty 150 kW, 300 kW dobíjecí stanice. A pak třeba ty rezidenční oblasti, kdy ten člověk si může dovolit stát nebo dobíjet třeba ty 4 hodiny, ví, že ten čas tam stráví, tak jsou tam potom ty pomalejší, to se bojíme o nějakých 22 kW dobíjecích stanicích. A vlastně i tak ono to jde vidět i na rozvoji té naše infrastruktury, protože vlastně my zhruba z těch 2700 dobíjecích bodů máme zhruba tisícovku, to vychází asi, teď jsme otevírali, že 450 dobíjecích stanici, a procentuálně zhruba 60% je pomalé, když to na tom řeknu pomalé, to je to 22 kW dobíjení, protože jsme zaměřený teď spíš na ty rezidenční oblasti, přesně na ty území té Prahy, je snáž tuto tu chvíli by realizovat tyhle ty méně, tak jako výkonově náročnější stanice a zhruba nějakých 30-33% jsou ty rychlodobíjecí stanice, to je těch 75 kW a vejš, které obsazujeme na ty hlavní tahy. To znamená, že člověk, když opravdu takhle někdo cestuje po celé republice, tak ví, že to nabije jednak na území Prahy, tam má ty 4 hodiny na to vyhrazené a posléze, když se přesouvá na tom hlavním tahu, tak tam má nějakou tu rychlou dobíječku, která mu umožní během třeba půl hodiny nabít tu požadovanou vzdálenost. Je to tak, já třeba nejčerstvější zkušenosti třeba ve Znojmě mám jednu možnost, a ten stejný večer jsem přijížděl do Třebíče, kde těch možností, kde byla 50 kW, je třeba 8, jo? Což mi jako připadá jakože hodně super. A rád samozřejmě vídám, ale teďka zase, já proto říkám, nejsem běžný život, jo? Můj den vlastně není úplně běžný den a každý den trávím v jiném městě. Takže já samozřejmě vítám, když s tím pracuje třeba samospráva, když s tím pracují soukromí jako ty, ale chápu, že pokud někdo, a vím, že hodně jako lidi furt řeší dlouhý dojezdy, zároveň si vždycky říkám, kolik lidí průměrně jede nějaký dlouhý dojezd, kolik lidí má před sebou 900 kilometrů, což my s divadlem třeba jezdíme. Jo? Můj kolega Pavel, ten vždycky říká, dneska bych byl v San Marínu, když končíme ten den, tak ta síť je opravdu hustá. Jako, jestli jsou jako tři otázky nejčastější, jestli je dost nabíječek, má už to rozumnej dojezd, to jsou všechno vlastně jako, vždycky nemá vlastně moc smysl nějak s někým protiargumentovat, nejlepší je opravdu to půjčit a si to vyzkouší. Ale ten ekosystém
pokud ho jako přijmete, tak jako problém to není. No, musíte jenom plánovat. A jak jsem tady nastínil tu situaci, to byla věc, že jsem prostě nevěděl, že vyjedu pozdě a měl jsem přesně jako malej dojezd a věděl jsem, že musím zastavit aspoň na 10 minut nabít a zavolal jsem jim, přijedu o 10 minut pozdě. A to byla ta jedna jediná situace, jo? Takže to byla věc toho, že jsem nevěděl, že pojedu. Pane Tomíšku? Já bych jenom doplnil k tomu, co tady se diskutovalo teďka o tom, že většina lidí hledá ty nejrychlejší stanice, tak já to takhle úplně nemám. Myslím si, že na těch hlavních tazích by měl být cíl, aby ty se stavily ty výkonnější stanice, případně se posilovaly, což z mojí zkušenosti pražská energetika opravdu tak dělá a výborně pokrývá tu páteřní síť, ale pak je spousta míst, kde naopak nedávají smysl ty výkonné stanice, ty rychlo nabíjecí, typu třeba velkých nákupních center, kde málo kdo tam jde na 20 minut, půl hodiny, většinou ten nákup, když tam člověk proběhne několik obchodů, tak je to minimálně na hodinu. A tam potom často, když u takového nákupního centra je jedna rychlo nabíjecí stanice, tak bývá plná, stojí tam dvě auta, protože tam jsou dlouho. A říkám si, že v takovém případě je lepší, když je tam raději víc těch přípojných bodů a pomalejších, protože tam stejně budu stát delší dobu a využiju aspoň ten čas, než ta jedna rychlo nabíjecí. A potom vlastně podobná situace je někde na místech, kde třeba jedu do nějakého města řešit nějakou pracovní záležitost a říkám si, že když bych měl možnost v tom městě to auto zaparkovat na té stačí pomalé nabíjecí stanici během toho, co mám nějaké jednání, tak by to pro mě bylo lepší, než cestou zpátky třeba muset zastavovat u rychlo nabíjecí stanice. Takže v tuhle chvíli já vidím, že ta síť, ta páteřní síť je poměrně rozvinutá na ten počet elektromobilů, který máme. Maximálně je potřeba asi některé třeba posílit výkonem, ale jako důležitější vidím budování právě těch pomalých nabíjecích stanic a většího zahuštění. Pane Janošíku, tímto směrem se ubírají ty strategie společností, že opravdu si vyhodnotíte, kde kdo tráví kolik času a podle toho tam dáváte výkonnou nabíječku? Určitě to na to má vliv, protože přeci jenom snažíme se vnímat i požadavky toho trhu, protože přeci jenom vrací se nám ze strany těch zákazníků, které části jsou právě potřebou posílit, nebo tam vůbec dobíjecí stanice nejsou. On je tam nějaký jakýsi desetiletý vývoj nebo respektive strategie. To vlastně částečně navážu na jeden z často kladený dotaz, zda vůbec ta infrastruktura na to je připravená, protože ty zákazníci se nás ptají, jak je na tom ta síť, je tam možno ty dobíjecky umístit. Častěji se s tím potkáváme pochopitelně na území Prahy, protože přeci jenom řešíme to rezidenční dobíjení, to znamená bytové domy. To si myslím, že zrovna byl situace u vás, kdy jsme se potkávali a řešili jsme dobíjení, instalaci právě toho wallboxu, takže v souvislosti s tím letím se nás zákazníci ptají. A ta infrastruktura na to připravená je a současně, jak jsem zmínil, jsou jakési desetileté strategické plány, co ten distributor vlastně musí představovat a do toho už zahrnuje právě tu elektromobilitu. Jo, takže odpověď na vaši otázku, ano, vnímáme to, jak ty zákazníci využívají ty různé tahy, ty lokality, tam si myslím, že možná bych to ještě doplnil tím, že teď jsme byli, a teď nebudu mluvit asi jenom za pražskou energetiku, ale obecně za ty provozovatele dobíjecích stanic, že jde vidět, že se teď vytipovaly ty klíčové lokality, kde vznikly ty dobíjecí stanice a teď přecházíme do takové doby už zahušťování té sítě, protože si myslím, že velká část opravdu těch klíčových lokalit, tak už minimálně jedna nějaká výkonnější dobíjecí stanice v jakýmsi rádiusu se nachází a teď postupně podle té vytíženosti, co my jsme schopni odečíst vlastně ze spotřeb těch dobíječek, tak jsme mě to rozšiřovat. Já ještě možná, pardon, mě napadá, já jsem strašně rád, že jste zmínil, že se vlastně jedná o jakýsi lifestyle, protože vlastně i spojitosti, co jste řekl vy, to četnost toho dobíjení, máme třeba kolegy, kteří vyloženě na každodenní bázi využívají elektromobil a dobíjí třeba jednou za 3 dny a to se třeba bavíme o starších modelech, ne o nějakých novějších, třeba určitě budeme znát e-Golf 300, který má deklarovaný dojezd 300 km, papírově 200 a skutečně na to po pojíždění po
po městě plus nějaký mimopražský jako, jako výšky, zajišťky, tak mu skutečně stačí nabít jednoukrát za tři dny a to je právě jeden z těch mýtů, že není potřeba každý den nabíjet od nuly do sta. Pane Klimku. Jo, děkuji. Já jenom za vlastně zákaznický pohled, vy jste říkala, že každý má rád nejrychlejší nabíjení. Já jo, ale rozumím tomu, že je nějaká i ochrana baterie a to, co říká kolega, ideální je nabíjet nějakém rozmezí 20 až 80% a to je pro tu baterku úplně nejlepší, jo? Takže jenom podotýkám tohle. A já osobně bych ale rád viděl ve Šluknově tu co nejrychlejší nabíječku a nejsem si jistý, jak těžké je dostat se k těm samosprávám, aby souhlasili s tím a dali ten rozpočet na to, že to tam vybudují, ale rozumím tomu, že se to buduje postupně podle toho, jak je to vytížené nebo není, ale já jsem z Moravy, jak se říká, a pro mě byl vždycky etalon vlastně Praha-Kyjov, jo? Jestli to ujedu nebo ne. A to prostě, pak ta elektromobilita funguje nebo nefunguje. A dneska už to s tím autem ujedete krásně a samozřejmě bych tam rád viděl v tom Kyjově tu nabíječku rychlou, ona tam není, takže já jsem proto co největší rozšiřování a apeluju tady na pre, aby to tam postavilo. Vlastně tak. Hned po té, co teď končíme, tak já vyrážím a vlastně už se potkáme na místě. A já se spíš obávám toho, že hned jak skončíme, tak tady bude fronta lidí, která vám bude říkat, taky, kde jako konkrétně vytipovat, ty ano. Nabíječky a mají stát. Vlastně na to, co jste zmínil, ta výstavba těch dobíječek, zvlášť těch vysoce výkonných, nestojí jenom na té technologii, bohužel jako narážíme na ty, no což o to, ale ty procesní záležitosti, protože každý úřad, který se k tomu musí vyjádřit, nemají standardizovaný proces, to znamená, že opravdu každá lokalita, individuální přístup a opravdu v nějakých lokalitách plástu můžete, teď to vycházím, že jedna dobíječka se buduje 2 roky, možná 3, jo, a to jenom kvůli tomu právě. Je to tak, vlastně ty dobíječky, co teď využíváte, si myslím, že jako vznikaly papírově 2018, 2019, protože než to projde, vy tu technologii máte, tu infrastrukturu si připravíte, ale pak máte ty schvalovací procesy těch jednotlivých úřadů a ty procesy opravdu jako toho samotného, že kopnete do země, umístíte tam nějakou stavbu, je to strašně zdlouhavý a to je, myslím, že něco, co hlavně jako v tuto chvíli brzdí ten rozvoj té infrastruktury, že dokud se vyloženě nevyjádří nějaká jednotná ucelená myšlenka a nějaká metodika, jak k tomu přistupovat, tak bohužel v tuto chvíli my opravdu víc než na té samotné technologii a lokalitách se jako zastavujeme na těch samotných procesech a komunikaci s těma úřadama. Tomu já naprosto rozumím, že je to nepružné a těžké a jako to teďka odhlédnu od zábavných věcí, tak to je. Platíme, že ale jsem rád, že se to rozšiřuje. My s našimi IDčkama to zvládneme, tam ujdeme těch 300-400, dokonce u ID7 příští rok to bude až 700 km na papíře, takže 500-600 reálně a to si myslím, že zvládneme a budeme rádi, když se to bude rozšiřovat. Pane Konečný, zajímá mě ještě, jak jste k nabíjení přistupovali. Vy museli jste proto něco udělat, jak to fungovalo? My jsme nemuseli dělat vůbec nic, tím, že nabíjíme klasické auta, tak jsme vlastně použili jenom tu nabíječku, kterou jsme dostali k tomu autu na 380 V, nabíjelo se standardně v garáži a protože jsme se k tomu autu chtěli chovat tak, jak kdyby bylo naše na pořád, tak jsme právě nabíjeli v tom rozmezí do 80% a přesto nám to stačilo. Jo? Takže říkám, my jsme fakt začínali ten projekt, že zkusíme najít ty omezení a nakonec jsme byli překvapeni, že to auto dokázalo plnit úplně všechno tak, jak normálně. Jste schopný nám ještě říct taky výhodnost? Jestli máte někde vypočítáno třeba, kolik jste ušetřili? To je věc, kterou my jsme primárně neskoumali a je to z toho důvodu, že ten projekt byl 5měsíční. Tak jak jsem říkal, že to auto najezdilo výjimečně přes 200 km za den, tak my bychom potřebovali s tím autem najezdit aspoň 60 000 km, protože jedna věc je spočítat si, kolik stojí elektřina, kterou tam spálím a kolik stojí v konvenčním autě nafta, ale to porovnání elektromobility a konvenčních aut je potom důležité, včetně servisních nákladů a ty se v tom relativně malém nájezdu nedokážou u nás porovnat. Pane Tomíšku, zazněl tady ten fakt, že budujeme stanice, které ale jsme vymysleli před 3-4 lety, protože čekáme na ten byrokratický proces, který v Česku je, jaký je, to asi nemusíme nějak zvlášť rozebírat, ale máme tady také závazek českého státu, že do 8 let budou 10 000 míst, konkrétně 19 až 35 tisíc míst, když se podíváme do té strategie. Jsme toho schopni?
Já si myslím, že ano. Já se trošku vrátím k tomu, co jsem říkal předtím s těma pomalýma nabíječkama, protože jak kolega Dušan říkal, že by si přál rychlo nabíjecí stanici v Kyjově, tak ta samozřejmě potřebuje stavební povolení a s nadsázkou se dá říct, že to je skoro jak kdyby člověk stavil jadernou elektrárnu, že vlastně ten byrokratický proces u nás je zdlouhavý, ale když tak se, pokud se pletu, tak mě když tak opravte, ale myslím si, že ty pomalé nabíjecí stanice stavební povolení nevyžadují a že vlastně je tam jednodušší ten legislativní proces, takže tam by se teoreticky mohla ta síť vybudovat mnohem rychleji a vlastně v tom Kyjově třeba, když jedu za rodinou, já zase jezdím třeba do Písku, tak mi stačí pomalá nabíjecí stanice, kterou zrovna v tom Písku mám, takže já, když tam přijedu, vlastně to auto tam zaparkuju, nechám ho tam nabíjet, protože tam nejedu na otočku na hodinu, tak vlastně tam nepotřebuju tu rychlou nabíječku, ale stačilo by mi hustší infrastruktura těch pomalejších stanic, abych v každém, řekněme, okresním městě bylo několik bodů, kde můžu zaparkovat a to auto tam nechat nabíjet. Pane Janošku, 19 až 35 tisíc míst, je to reálné? Do 8 let. Tak jestli jste říkal, že teď stavíme něco, co bylo schváleno, nebo co jste žádali před 3 lety, tak... Ono se to od toho bude odvíjet, že skutečně za aktuálních procesů, co teď jsou nastavené, nebo respektive naopak nastavené nejsou, tak to bude velmi složité jako to splnit, protože opravdu my potřebujeme mluvit jedním jazykem, když to řeknu fakt takhle jako jednoduše, protože skutečně ty úřady, každý k tomu přistupuje jinak, rozumím tomu, že oni mají nějaké asi vlastní nějaké interní informace nebo své procesy, ale je to, aby se ty obě dvě strany, což znamená jak ten realizátor, tak i ten, co to schvaluje, se potkal někde uprostřed, protože myslím, že ono to svazuje ruce obou stranám. K tomu, co jste vlastně říkal, zřizování těch pomalejších dobíjecích stanic, tak vesměs máte pravdu v tom, že vlastně ta variabilita umístění těch pomalejších stanic, těch wallboxů, tak je značně vyšší. Já je nemusím umístěvat do prostoru, já můžu využít fasádu objektu a to mi dává opět nějakou svobodu nebo úlevu, co se týče jako různého projektování, protože jakmile já kopnu do země, budu tam chtít dávat tu vysokou nebo více výkonnou dobíjecí stanici, musí tam být na to příkon, musí tam být přívod a opravdu opět do toho vstupují ty úřady, za což ty dobíječky, které já umisťuju třeba na fasádu domu nebo přímo do toho objektu a nemusím nějak porušovat dlažbu, furt je tam to papírování, ale ne až tak rozsáhlé, jako právě u těch více výkonných dobíjecích stanic. Jo? Možná v tomto by zafungovalo to, co říkal Lukáš Hejlík na začátku, že se do toho zapojí soukromý sektor, no, restaurace, které si dají wallbox na své budovy. Opět se to ano odvíjí od toho, jak jsi říkal, že tam ten člověk stráví nějaké množství času, nepotřebuje to nabít za půl hodiny, což se můžeme bavit o tom, jak moc je to možné nebo ne, ale skutečně, když ten člověk má tu možnost nabít více hodin, tak je opravdu ideální, kdy takhle v té oblasti může se připojit a nabíjet. A určitě jako i nějaká ochota a vůbec nějaký progresivní uvažování těch samospráv, když se podíváte třeba, co připravuje nebo už realizuje Brno, který jako má na tohle velký projekt a vybudovalo několik jako strategických bodů v uvažování mapy města, což je taky velmi těžký, vlastně pokud jste z centra, musíte většinou výjíždět ven, zpravidla ne vždycky, proto se skoro všichni sejdeme u Hiltonu, ale je v tomhle jako složitější, ale třeba vidím, že jako v Brně tenhle směr jako je a sice mají nějaký zpoždění, ale teďka tam přibylo asi dalších jako 40 bodů přímo od nich, jo, což je jako fakt dost a to je fajn. Takže já jsem v tomhle jako optimista. Mně ta síť vlastně jako určitě stačí, říkám. Já na aplikaci vidím, pokud je obsazená nebo ne a překvapilo mě, že třeba byl volnej i hypercharger tady teď během konání téhle akce, což je vlastně dobrý. Asi jsou všichni uvnitř a nabití. Ale přesně, kdybych tam teďka stál, což jsme se tady bavili s kolegou předtím, tak už bych byl dávno nabitý na 100%, což vlastně ani podvědomě nechceme. My často nás to nabíjíme, když víme, že nás čeká druhý den jako velká cesta,
ale jinak jako taky používáme tu funkci nabíjet do a vy si nastavíte, na jaký počet procent chcete nabíjet baterii, tak už bych byl dávno, už bych tam vlastně jako překážel. Takže i nějaké, jo, je zatím i nějaký jako logický uvažování, stejně tak se to týká toho nabíjení, práce s časem a to je věc, která jako mě vzrušuje. Chápu, že někdo to bere jako omezení, ale já mám prostě rád jako akční věci, ale rozhodně to není nic neslučitelného. Moje žena se toho na začátku bála a nemyslím si, nebo pamatuju si dokonce na den, kdy jsme si říkali, tyjo, jako teď, kdyby jsme spolupráce, nespolupráce se měli vrátit, jako koupili bychom si jako auto bez, jako neelektrický auto a řekli jsme oba dva rozhodně, že ne, jako, že to je, na to si člověk zvykne přesně asi jako na smartphone, když šel z tlačítkovýho telefonu, anebo mě ještě u těch paralel napadá, což byl takový ten vtip v tom filmu, kde přijeli na tu chalupu a tam byla ta televize a ty děti říkali, tati, co ta televize má tady vzadu? A tam byl prostě takový ten velký televizor ještě s tím. S tou, já nevím, co tam bylo, ale prostě, jako je to je prostě progres, no. Pane Tomíšku. Já jsem jenom chtěl zmínit tady k tým nabíjecí stanici, jak jsme se s panem Hejlíkem o tom bavili. Já jsem přijel teďka plug-in hybridem, baterii už jsem měl vybitou a nejel jsem tam nabíjet, protože přesně takhle jsem uvažoval, že tady to je ideální místo, kde by mělo být spíš třeba 10-15 stojanů pomalejch, kde to auto můžu nechat celý den, protože já jsem přijížděl na 9 hodinu a říkal jsem si, že když tam to auto zaparkuju, tak bude za 4 hodiny nabitý a pak vlastně budu blokovat stanici, kde jsou jenom dvě místa. Takže tohle je přesně ten příklad, kdy vlastně je ideální, když místo jedné rychlo nabíjecí stanice je třeba 10 sloupků ACčkových a 10 aut se může zároveň nabíjet. No ale určitě by bylo dobrý mít i tu možnost rychlý. Je tady sídliště, jo? Někdo se vrátí z cesty, rychle si nabije to auto a je připravený. Někdo to tam může nechat. Samozřejmě ta kombinace je různá. To je pravda. A pokud je tam teďka ten fyzický prostor, což vy jste zmínil, ty obchoďáky, občas i já jdu do obchoďáku a vím, že zrovna teďka v Brně jsem viděl, kde bylo přesně jako 20 wallboxů. Jo, zvlášť, když tam ještě kino a ty lidi tam fakt tráví půl den, no, tak je to úplně ideální. Jo, to je fakt... Já jenom, Lukáši, jako položme si otázku, proč vlastně to není obsazené. Jo? A já opravdu beru ten zákaznický pohled a toho běžného klienta, že vlastně já opravdu si stojím za tím, že ten klient si to nabije doma a nepojede sem vlastně jako nabíjet. A my máme trošku ty nestandardní cesty, jo, to tak je, ale ten běžný zákazník to tak nemá. A to se vracím k panu Tomíškovi, já to říkám proto, ty rychlé nabíječky ve Šluknově, v Písku, kdekoliv, protože já, když si představím zase toho klienta, tak on jezdí prostě, dokáže si to dobít doma a ty veřejné a právě rychlé nabíječky využije právě ve chvílích, kdy jede někam dál na dlouhé cesty a tam potřebuje podle mě tu rychlou nabíječku. Nepotřebuju já v Kyjově jako uživatel, ale oni ano a já to beru zase z toho zákaznického pohledu, my ty cesty máme trošku nestandard. Jo, já souhlasím, já taky jako jsem nadšený, když přijedu někam, nečekám to, nejdu, říkám wow, tady je jako nabíječka, jo, takže mě to taky jako těší, ale zároveň říkám, že v tomhle jsou jako cesty, jako těch variant je různých a asi ta strategie, ta logistika těch jako společností, co je staví, ty nabíječky musí být v tomhle jako složitá. Jasně, to a říkám, já jsem fakt jako, mluvím o běžném životě, jako někdo, kdo je hodně neběžnej. Tak, jo. Ale zároveň běžník. Několikrát tady zaznělo slovo wallbox, tak možná se přesuňme i domů, do toho domácího nabíjení. Pane Tomíšku, v tomto případě wallbox ano, ne, výhody, nevýhody. Já přestože nabíjím doma, tak wallbox nemám a jelikož většinou jezdím s menšími elektromobily, které mají menší baterii, tak mě to nijak neomezuje. Ale když někdy testuju auto, které má větší baterii typu třeba Audi e-tron, tak u takové auta už ten wallbox je každopádně potřeba, protože tam potom to nabíjení z běžné zásuvky, jak já nabíjím, tak je v řádu desítek hodin. Takže záleží asi, jak rychle člověk potřebuje nabít. Ale v tom režimu, kdy já se pohybuju, že někdy ráno vyjíždím na nějaké pracovní záležitosti, odpoledne k večeru se vrátím a to auto dám do zásuvky, tak u běžného auta, jako například, dejme tomu ID3, tak mě to nijak neomezuje
a vlastně to, co během toho dne vyjedu, tak se mi přes noc zase dobije. Já, jak už tady taky několikrát padlo, tak z pravidla taky nastavuju limit třeba na 80-90%, abych to nenabíjel doplna. Chovám se k tomu, i když to jsou auta, které testuju, tak se k tomu chovám, jako kdyby to bylo moje a nechci to nabíjet doplna. A jak říkám, ta běžná zásuvka mi na to bohatě stačí. Ale pokud má někdo větší baterii, auto s větší spotřebou, tak vlastně při stejně dlouhých jízdách vyjede víc energie. Třeba pokud bych se s větším autem, velkým SUVčkem pohyboval na těch svých běžných trasách, tak už by mi ta běžná zásuvka nestačila. Pane Janošíku, existuje na to nějaká rada energetických společností pro uživatele elektromobilů, kteří mají možnost dobíjet tedy doma? Kdy Wallbox ano, kdy ne? No, rada, co se týče zřizování dobíjecích stanic, máte na mysli? Rada, no, spíš jde o jako přímo přístup, jak zřizovat ty dobíjecí stanice, protože třeba takhle jako na zmiňovaném území Prahy se potkáváme, že třeba ty rezidenti jsou z bytových domů a tam to řešení té instalace, když máte rodinný dům, tak ta instalace vesměs je relativně jednoduchá. To opravdu máte jedno místo, z kterého se připojujete a místo, kde to chcete umístit a mezi tím maximálně řešíte nějakou jako regulaci, abyste případně jako mohli u toho prát, ohřívat jídlo, vyhřívat si bazén, já nevím, co ještě všechno. Ale u těch bytových domů je to trochu náročnější, protože, a to budete asi znát i sami, přijde jeden a přijde druhý a najednou už tam máte 10 lidí, co chce třeba dobíjecí stanici. A zrovna při vytíženosti té sítě není to tak snadné, je to komplexní, to zřizování. To znamená, že opravdu dost často ty poptávky, které se k nám dostanou od toho koncového zákazníka, co bydlí v bytovém domě, tak začínají jedním wallboxem, ale končí opravdu nějakou komplexní studií, nějakou komplexní realizací, protože je potřeba opravdu hlídat ten výkon, závislosti na těch spotřebách toho objektu a mít třeba nějakou možnost, já nevím, hlídat si tu spotřebu, aby ten zákazník měl o tom představu. Takže opravdu těch funkcí a způsobů, jak k tomu přistoupit, je obrovské množství. A to, co si myslím, co je přidané hodnoty z pohledu té jako energetiky, je, že to není, že vám to namontuje kdokoliv, jakkoliv, ale opravdu je tam ta odbornost a že vám to bude fungovat v tom ekosystému, který tam je v tuto chvíli. Takže jak bytové domy, tak třeba i ty firmy, tam taky je to řešení komplexní, nelze pouze přijít a tu dobíječku instalovat tak, jak je, tak, jak to místo tam jako je. Ale pojďme si říct jako to, že existují chytré wallboxy a dneska je velmi trendy a cool mít fotovoltaiku a je to fajn, protože vám zásadně zlevňuje ten provoz a tak dále. A díky tomu wallboxu si můžete řídit ty toky energie a tak dále a to z klasické zásuvky neuděláte. A zase já hrozně jsem rád, že jste nadšené a tak dále a používáte to ze zásuvky a pomalý proud, ale je to i o komfortu zákazníka. Já chci zbořit ten mýt, že prostě se to nabíjí desítky hodin ze zásuvky, ale právě když máte wallbox, což je relativně nedílná součást toho auta, tak si to komfortně jenom zapojíte, odpojíte, všechno se vám řídí a tak dále. Tak jenom zase pohled běžného zákazníka Volkswagenu. My teďka máme na chalupě 16 panelů a vlastně se těšíme i na ten jako systém toho, kdy bude i ta doba, kdy vy přijdete s plnou baterií a třeba nebude jako úplně slunečno a naopak z toho auta si odčerpáte něco do domu. A což tady máme vlastně přesně, řešení naší bude značky, dokážete hlavně to vyčerpat. Hlavně to bude téma, protože samozřejmě energie jsou obrovské téma, fotovoltaika teď je na vzestupu domácností, takže to zcela jistě se bude posouvat dál a dál. Já dám v rychlosti jenom prostor vám, jestli někdo máte nějaký dotaz. Nemáte. Dobře. Je v tom zima, je to pomalé, drahé a tak dále. Nikdo? Jo, ano, tohle je další. Je v tom zima, topení, ano, a tak, to taky často dostáváme. Klidně fakt se ptejte, to těch dotazů je milion. Myslím, že se tě naposledy ptali v pneu servisu, ne? Ano, když jsem byla měnit pneumatiky, tak tam na mě nastoupili pánové a začali, a vy nevíte, jak jezdí tesleři, čepice, rukavice, šála. Říkám, nevím, a vlastně ano, je mi to jedno. Ano, když se vám to opakuje už po 50. tak už to já vždycky nechám jako vypovídat, já si je poslechnu. Ne, to je důležitý. Ty předsudky jsou logické a normální u vás, u zákazníků a pojďme se o nich bavit a říct si, že IDčka fungují a tak dále. A ta elektromobilita z hlediska produktu je vlastně nachystaná. Pane Tomíšku. Když už tady padla ta zima, že v tom je, tak moje právě oblíbená funkce je, že když jedu někam v zimě,
tak si přes aplikaci auto, který je na kabelu ještě, tak si ho nechám vytopit třeba půl hodiny předtím, než odjedu, a potom vlastně sednu do vyhřátého auta a ani mi to neomezí dojezd, protože si tu energii na vytopení veme ještě ze sítě a zároveň vlastně není potřeba tolik tepla na vytápění toho auta, takže i ten dojezd při plném komfortu je delší, protože vlastně už to jenom udržuje tu teplotu v autě a nevyhřívá to třeba auto vychlazený na minus 5 stupňů. A já to třeba používám víc na klimatizaci. Stojí auto před barákem, před prací, vidíte, že za 15 minut jdete domů, vyklimatizujete a je to fajn. Tak já doufám, že se nám velká část těch mýtů, které jsme tu zmínili, podařilo už tedy vymítit definitivně. Děkuji Lukáši Hejlíkovi a Veronice Hejlíkové za jejich osobní zkušenosti. Také Dušanu Klimkovi z Porsche Česká republika z divize Volkswagen osobní služby, že s námi diskutoval. Děkujeme. Kiril Janošík z Pražské energetiky. Marek Tomíšek, šéfredaktor portálu fdrive.cz a zkušenosti ze záchranné služby přidal Martin Konečný. Moc vám všem děkuji. Děkujeme.